Dobrý den u dalšího rozhovoru Deep Talks dneska s Václavem Staňkem. Ahoj. Čau Patře, díky za pozvání. Já bych tě představil, tak se dostal na obálku Forbesu. Vyhrál z titul Forbes 30 po 30, mimo jiné. Spoustu podnikatelských ocenění a máš firmu Vasky, která dělá nádherný boty. Děkuji, že nádherný a je to tak. Tak, ale tebe se určitě každý ptá na podnikatelské začátky a tak dále. To já se tě úplně ptát nebudu, aspoň ne v úvodu. Ale mě by zajímalo úplně to nejdůležitější. Co podle tebe je klíč k úspěchu v podnikání? Já, já jsem teda, dřív, dřív byl jsem atlet a já to beru, že a nějaké procesy nebo nějakým způsobem, nějaké pravidla jsou všude už všeho stejné. Můžeme je zobecnit a pak ve finále si dostaneme gejadru toho všeho atd. a tak dále. A u té atletiky a i pro mě u toho podnikání to bylo o tom úplně samém a to vytyčit si cíl sestavit k němu plán, což máš v atletice, ať už myslíš České republiky, nebo nějaký čas, pak máš nějaký tréninkový plán, jak se k němu dostat. Nevždycky funguje, proto zkoušíš a měníš. A to vlastně jediné na tom, kdy to může selhat, tak je buď, ten plán sestavil špatně a neplnil z ho, a nebo že nevytrváš dost dlouho. A proto za mne to nejdůležitější je právě ta vytrvalost a ideálně vědět, kam ten člověk v tom podnikání chce směřovat jako vytrvalost určitě za mě tak je zásadní, ale pak si říkám, že jsem zažil pár příkladů lidí, kteří jako měli podnikatelský nápad, který i kdyby byli vytrvalí 300 let, tak možná neuspěli, tak Jo, jo, sam, sam, samozřejmě s, s, jsou i business modely, které nemusí být funkční. A pak je to teda o tom, aby na začátku to ideálně člověk vyhodnotil, jak by co nejlépe. Ale já si opravdu myslím, že téměř každý biznis může fungovat, pokud vydržíme fakt hodně dlouho. Já nevím, příklad gramofonových desek ve finále, jo? Jako mohli se jim lidi smát, že prostě pořádají gramofonové desky a teď jsem slyšel o firmě, které z ničeho nic rostou, protože se k tomu zpátky vracíme. Je to tím, že to nezabalili, je to tím, že vytrvali a tady jsou jedna z nejlepších rostoucích společností, je to společnost mm. česká nebo Slovenska a, a daří se jim jako nadmíru a jsou snad největší uh, dodavatel gramofoných desek do celého světa. Jo? Takže tak toto beru, jak kdyby, že většinou je to jak kdyby uh, zkouška toho času, jo? že mnohdy vznikly business modely dopředu nebo dozadu. Metaverse, který tady jako ve finále, že o vr tady řešíme už 6 let, že je to novodobý trend, ale konec konců pořád to máš v pěti obchodech a pár lidí to má doma, jo? Mm. Takže, takže tak toto beru nějak. Takže ano, ale, ale souhlasím, na začátku by měl být aspoň trošku ten business plán nebo business model zvalidován, buď tím daným člověkem, který se jistý tím, že by to mohlo projít a ten plán stojí za to, anebo třeba dalšíma, což samozřejmě je o diskuzi třeba ze zkušenějšíma. A ty, když jsi měl svůj jako první business plán, tak jsi ho s někým konzultoval, nebo jsi řekl, hele, já tomu prostě věřím, je to můj nápad, bude to super? Já jsem ho konzultoval, já jsem absolvoval i nějaké soutěže a tak dále, ale nedostalo se mi to, co jsem čekal, abych měl v hlavě víc jasno. Naopak se mi nastalo, jako v hlavě stalo to, že jsem měl ještě méně jasno, protože nevím, byl jsem nějaké soutěži a ve finále tam byly čtyři poroci. A teď opravdu, to, to, je realita, ne, že by to měla být jenom metafora, jeden mi říkal, hele, ty musíš dělat dražší boty, protože s touto cenou vůbec nemůžeš uspět a ty se musíš jako soustředit na segment prostě jako těch nejbohatších lidí. Druhý mi zase řekl, že pokud se nedostanu na cenu Dajchmana, tak ten hmm. business model nebude nikdy fungovat. Jo? Třetí, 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 třetí právě, jo. a tady toto bylo vlastně no. to, že jako snažil jsem se uh business model validovat a hledat ty nejlepší cesty, ale konec konců jsme skončili a doteďka jsme u toho, co ve finále ta moje tehda 17 letá hlava, kdyby vymyslela, kdy jsme chtěli poměrci na výkon dodržet prostě co nejdéle a dělat ty nejkvalitnější boty za přijatelnou cenu. Takže u toho já jsme... Jsi pokal, že kolem třech tisíc, ne? Máte. Je, to, já vždycky říkám, od dvojky do trojky. jsou tam i nějaké jako zimní boty, které jsou na tři tisíce, nebo boty s konfigurátorem, nebo naopak máme třeba i vasky custom vyloženě, kdy si můžeš jako říct, že tam chceš, já, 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 já nevím, tvoje iniciály, ale třeba i text z, knížky nebo cokoliv dalšího a ve finále si můžeš celé nakreslit, tak to je samozřejmě prostě jako zakázková bota třeba za 13-15 tisíc. Ale ty říkáš vytrvalost, na tom se shodneme, ale zároveň ještě mě napadá, že jako jasně je to tvoje vytrvalost, ale pak máš ten tým kolem sebe. Tak jak ty vlastně motivuješ ty lidi kolem tebe, aby byli vytrvalí? A tady si myslím, že je to jako strašně, strašně náročné, protože jsme, no, no, řekl bych vize, jo, řekl bych, že tam vidí nějaký přesah a tak dále. Ale už jsem potkal na své cestě jako prostě kolegy, kteří ve finále byli proto nadšení víc než třeba kdokoliv jiný, ale ve finále po roce, po dvou už jim to nepřišlo tak zajímavé. A to je přirozené, lidi se prostě jako mění. A, a já jsem začínal ve finále jako s různými kamarády ze třídy. Kamarád mi udělal logovase, které do teďka můžete vidět na našem webu a kdykoliv za pěti kilo třeba prostě, když jsme ho tam jako Přestávce dělali ve jako nebo ve A, a tak dále a já to mám jako pořád v těch firmách hodně o osobních vztazích takže prostě jako o tom, že jako víme, proč spolu děláme uh, v úvozovkách, nebo ani ne v neúvozovkách, ale mám tě rád, ty mě máš rád, jo? a tím to vlastně, jak kdyby tu kulturu my tvoříme, aby, aby ti lidi prostě u nás chtěli, jak kdyby, jako zůstat, no. Ale samozřejmě jsou, jsou lidi, kteří prostě, uh, nevím, přijdou načení a tváří se načeně a za dva měsíce, hele, toto to není pro mě, jo? to prostě za mě obzvlášť v dnešním světě, že jo, nás mileniálů, kteří prostě... Já jsem ty, ještě je, a nás, nás <laughs> mileniálů, ano, ano, <laughs> K, kteří, kteří už ty možnosti měli od mládí a vidí, že prostě, nevím, pracovní trh, že jo? Sice tady máme obrovskou inflaci, ale pracovní trh je pořád, já nevím, na kolika na dvou procentech, třeba jako nezaměstnanosti okay. a tak dále. A tak prostě ty možnosti tady jsou a s tím se musí počítat a už jsem se za těch, nevím, šest let mého podnikání smířil s tím, že ne každý kolega, jakoby, bude v té firmě navždycky, protože jsem byl mnohokrát zklamán. No, a to je téma, který je moje oblíbený. Jako kdy poznáš to, že už s těma lidma je potřeba se rozloučit. Já v tomto, v tomto jsem špatný se, se rozloučit. Mnohdy to poznám, že už je to, ale pak ještě trvá vlastně jako ta doba, než se rozloučit, protože za prvé ty musíš za něho najít většinou náhradu a teďka, že jo, tak jako co, máš hledat náhradu a že nejdeš lepšího, než je tady ten, tento, jakoby. Takže v tomto jsem poměrně jako, myslím, že v rozpoznání nejsem tak špatný, ale právě v té realizaci jsem mnohem horší a to si myslím, že asi o nějakém jako, jako osobním, o nějaké jako empatii a o výkonu v té práci jako takové. Prostě pokud neplní tu ručko, teda jsme si řekli, že mělo být taky něco špatně a pokud jako cítím z něho, že vlastně jako už tady nechodí k nám jako rád, tak prostě taky ti dojde, že prostě možná on už cítí, že je třeba čas na změnu, nebo naopak ty cítíš, že není tak výkonný, jak by mohl být někdo jiný a jako můžeš hledat někoho nového. Hmm. Já jsem tohle jako taky častokrát odkládal a to i několik let? Ono je to nepříjemné a ještě no. na to je tam prostě už vytvořen ten jako stav, že jste spolu něco zažili a tak dále. Prále, no. A Předtím to jo. bylo krásné a třeba to bude znova krásné, že jo? Teď jo. že tady jsou dva měsíce. Tak je to je ne... takový malý rozchod, že jo? Je, je, vlastně, jo? je, je, jako je že... to tak. <laughs> je to tak, je to tak. No a ty těch lidí máš teďka kolik? To je strašně těžké říct, protože kromě Vasek, že jo, já jsem součástí firm vlastně jako Begin, kvalitní kožené batohy, Wooders, kvalitní dřevěný nábytek z Rodína, uh, Pound, spodní prádlo pro, pro, děvčata a, a zároveň Inhabo jako marketingová agentura. A tak to, kdybych to teďka měl spočítat, tak a to ani nesvládnu, ale když začnu u těch Vasek, ty ostatní firmy uh, jsou ve finále, kdyby um, jako menší, takže prostě je to. to je. Jako... máš majoritu nebo minoritu v těch dalších? Uh, ve, v, v, v jedné majoritu. Jinak mm -hmm. minority, ale vasky vlastně mám jako stále ze 100% já a vasky, tak tam máme, já nevím, tak máme čtyři pobočky, na každém máš ve finále jako, uh, jako s a pět prodavačů, tak to začínáme jenom u prodejen vlastně jako jo, jo, dva, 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 u 20 lidí, já jsem přišel, že máme pět poboček, protože jsme měli, uh, u 20 lidí pak nějaký management ve Zlíně, uh, to máš tam třeba jako i z custom care a tak dále, třeba 15 lidí, takže 35, z hlediska logistického centra další 10, 45 a pak vlastně uh, marketing nám dělá třeba společnost Inhabo, kde jenom marketingový tým Vasek je dalších jako 10 lidí, takže to si na 55, pak máme třeba 10 lidí ve výrobě, to si na 65 a pak kooperujeme hlavně s těma výrobnama, kdy je to takové, jako, že jsou to naši dodavatelé, ale řešíme s nimi úplně všechno a vlastně jako vyrábí třeba ze 100% pro nás. Jo? Takže na výrobě vasek se jako každý měsíc podílí třeba opravdu jako 150 lidí jako takových, ale třeba jenom 15 je těch, které máme vložně jako na vasky Trade Zero jako zaměstnány, zbytek je to kooperace s výrobnama, kterým se i třeba snažíme pomáhat v rámci těch výroben a hledat ty nejlepší cesty. A spoustu mých klientů a kamarádů, kterým ty firmy pak vyrostly, že třeba naráz měli 150, 200 lidí, tak říkají, že tam nastává změna někdy od těch 50 vejš, že už ty lidi naráz neznáš osobně, že už se tam musí udělat nějaký jako střední management, tak to teďka si zažíváš, ne? Tady ten přerod toho, jakože že opravdu rodinná firma, že znáš všechny a teďka těch lidí máš tolik, že už asi se, se všema nechodíš na pivo. Je, je, to tak. Dřív, dřív ve finále jsem prostě jako uh, pohovoroval lidi na prodejnu, když to byla naše první mm -hmm. prodejna, aby to se dělo. Teď přímě prostě jako uh, na naší prodejně v Ostravě uh, jsem ani ještě nebyl a to už tam máme prodejnu třeba pět měsíců jako novou. Mm -hmm. že vlastně jako jsem uviděl jen na fotkách a ani ty lidi jsem neviděl, protože jsme tam jako hledali nové. To samé v logistice jako centru, tak se to u nás mění, ať už z hlediska brigádníku nebo tak, tak si myslím, že jsou tam i lidi, které jsem ani nepoznal a přitom u nás už pracovali, už tam ani nepracují. A z hlediska těch dalších firm, kde prostě může být dohromady třeba, nevím, ve Vudrs máme třeba jenom 25 lidí ve výrobě, tak tam opravdu známe, kdyby třeba těch prvních 10, které tam bylo. Jo? A plus ten management, s kterým řeším, takže opravdu toto už, už, už tak jako je. Ne, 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 tak Rád bych znal všechny, ale nedokážu to představit, protože i tak už je to poměrně dost lidí, s kterými musím být ve finále v denodenním kontaktu a minimálně na jako týdenním. Takže už tak je to dost. A jsem rád, že už to máme tak, že si můžu dovolit neznat všechny. Hele, uh, máš tu firmu 6 let, tu hlavní a jako uh, rosteš, jsem koukal přes 300%, což je docela jako divoká cesta. Tak co bylo to nejtěžší, nebo to, co považuješ, že byla nějaká třeba největší krize, nebo uh, tak. Jako ten, ten začátek byl náročný úplný, jako, uh, protože tehdy jsem uh, řešil vlastně maturitu ve čtvrtáků, do toho jsem vedl uh, svoji firmu, do toho jsem jako, zkoušel investovat ve finále, ne vždycky to jako, vyšlo, A do toho jsem běhal na ovále, protože jsem dělal uh, atletiku v vrcholově, připravil jsem se na mistrovství světa a bylo toho prostě spousty to je věc osobní věci a tak dále. A já jsem opravdu si myslel, že ten lidský organismus ne všechno a že ve finále i ty hodiny spánku jenom prostě jako o návicích, že prostě i ty čtyři hodky jdou naučit, prostě, že se to tělo zvykne a tak dále. A do toho jsem musel vstávat, že jo, když jsem dělal do rána, tak jsem musel vstávat stejně do té školy, protože prostě absence, kde si, co si. Takže tam na začátku už byl jako ten fail, že Uh, mi dal asi nějak, já to tak beru teda, může to být úplně jinak, protože geneticky to nemáme dané, tak mi dal uh, můj organismus uh, na vědomí, uh, že bych měl zpomalit a vlastně mi přišla uh, na moji životní cestu uh, cukrovka, uh, kdy vlastně v 18. Uh, mi byla diagnostikována. Takže já to beru, že ten jako takový největší jako pád jsem si odbil tam a za mě... Chusná, život, to možná, zachránilo život z dlouhodobého <laughs> hlediska, je, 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 to, je, to, je to možné, od, od té doby spím. Uh, a za mě je vždycky nejtěžší, já to vždycky dělám, jako říkám tu metaforu na, na vlaku, jo? že nebo může říct na útě, ale na tom vlaku je takové, že jako nejpomalej, nejtěžší je vlastně jako, tu, tu, ty, ty, jako ty tuny prostě jako rozjet na té kolejnici, to trvá nejdíl, proto to není, že jo, není to jenom kvůli tomu, že by jako mohli přidat netka, aby jsme ne, neměli od, odstředivou sílu a tak dále, ale to kvůli tomu, že se to musí rozjet, ten jako vagón a, a ta... A tak já beru úplně to jako nejvíc, ať už jako to nejtěžší a zároveň jak kdyby ten největší úspěch, že se nám ten vlak povedlo vlastně jako rozjet, jo? že vlastně jako jsme vůbec nastartovali úspěšný biznis, protože my jsme od prvního roku vlastně jako ziskový a teď samozřejmě už jako používáme bankovní instituce na financování skladových zásob a tak dále, bez toho by ten růst už nešel ale že opravdu se nám podařilo s tím jako tehda mým základním kapitálem 30 tisíc korun vlastně kdyby rozjet ten jako vlak, takže to beru asi jako toto to, uh, období, kdy vlastně jako můžeš, já se tady nikdy nepochyboval, ale můžeš pochybovat, zda to má smysl nebo ne, samozřejmě ta cukrovka, když přišla do cesty, tak tam jsem přemýšlel jako co vyhodnotit jako ty priority, jestli se třeba nevěnovat a to, protože tehdá jsem právě zkrouhnul uh, tu moji profesionální uh, kariéru sportovce mm -hmm. Hele, je zajímavý, že ještě máš 100% firmy. Hmm. Měl jsem tady Pepu Průšu, ten to má vlastně stejně, že nemá uh, externí ten investory může. a vlastně vybudovali miliardový biznis. Tak dobře, tam nejsme. No, tak uh, gratuluju. No, ale je to vlastně podobná věc, jo, že dneska spoustu z těch startupistů si vezme jako cizí peníze, ale ty šel tou cestou si to vybudovat celý jako svoje. Tak vidíš v tom nějaký rozdíl? A ten rozdíl je jako brutální. Z, z, za mě, nebo, nebo je to mindsetu jako té hlavy. Já jsem prostě od malička šetřil a já jsem prostě každé kapesné si dával a když mi mamka dala na svačinu 30 korun, tak prostě jsem si koupil jako jenom jednu bulku, abych ušetřil prostě jako 27 korun. A mnohdy jsem ani nešel na oběd a dal si jenom polívku, protože si toho nevšiml a tak dále. A, a, abych jako, jako, tak toto. A to je ten mindset ve finále toho, když v mých očích to je, kdyby budeš jako od začátku a postupně a bez nějakých externích financí protože vlastně víš, že každou korunu, kterou ty utratíš, tak je to tvoje koruna, kterou utrácíš. No. a to je za mě to, co jako jsou ty rozdíly toho mindsetu, protože ten startupový svět je ve finále postavený, ať utrácíš, protože oni chcou růst, že jo? takže jako to není o tom, že by ti řekli, hele, šetřete, udržitelně růst a tak dále. A oni ti řeknou, hele, chceme jako ten X prostě v horizontu 4 let a, a jeďte. Jo? A pak prostě, já to vidím i u mých kamarádů, tak prostě se dělají pokusy, aby to vyšlo s tím, že možná to nevíde. Jo? Já hmm. tak to nemůžu přemýšlet, možná to nevíde. <laughs> to, je, to, je, asi ten kdyby hlavní rozdíl, ale samozřejmě historicky jsem několikrát přemýšlel a přemýšlím do teďka, jako, protože uh, za prvé by se mi pohodlněji žilo, za druhé by se nám pohodlněji rostlo a za třetí by jsme měli právě ty širší možnosti o tom, jak kdyby to posouvat předu a nemuseli bychom se v některých věcech jako tak schovývavě rozhodovat. Na druhou stranu bys měl za sebou někoho, komu bys odpovídal, že už by to nebyla ta čistá svoboda si to udělat. Ta, tam, vidím, tam, vidím, ten problém, no, já to beru zase, zase metafory, nevím proč dneska metafory, ale beru to jak vlk, když šel ke kůzlátkům, jo, dáš jeden prstíček a Aha. pak, pak tě to může jako se, sežrat celé. A, a, tam zase ten investiční svět, tak to nastavený je. Jo. Oni si nekupují 20%, protože se jim ta firma líbí, ale protože to jsou za pět let prodat za, za, jako ještě více a mnohdy ještě větší jako podíl než ten 20%. Hmm. Takže to jsou ty myšlenky, s kterými bojuju a proč jsem se stále s žádným investorem vlastně jak kdyby uh, nedomluvil? A teďka uh, sleduju <laughs> nový seriál na Netflixu. Po dlouhé době jsem si nějaký pustil, jmenuje Inventing Anna a je to vlastně o podvodnici z New Yorku. A je tam krásně vykreslený příběh, že ona chodí právě s takovým startupistou, který vlastně celou dobu jako fejkuje, že má ten úspěšný biznis a celou dobu dělá jenom, že jako chodí za těma investorama a přesvědčuje, jak to bude super a oni mu dávají prostě ty miliony dolarů a je jako utrácí, ale vlastně vůbec nemají ten produkt. Jo? A co jsem vlastně v té Americe zažil docela často, že tam je tohle naprosto běžný, jenom prostě jako ö, nafouknout nic, a sehnat na to peníze a pak možná někdy něco udělat? Já, já mám spoustu kamarádů, kteří uh, jako v Silicon Valley působili, nebo, nebo tam byli a tak dále a ne, že by vyloženě oni měli tento produkt, ale Aha. kolem sebe viděli spoustu a, a, jsou i v Česku takové případy, kdy opravdu třeba já vím z druhé strany, že jako vlastně jako to moc nic není, a, a, ale ve finále už narizovali prostě jako valuaci prostě 100 milionů plus, což je korun, což je prostě v mých očích jako zajímavé extrém. Ono ve finále se to může stát, jo? pokud prostě ně, ně, nějakým hmm. způsobem na něco, na, na, něco ten člověk tu investici získá, ať už je to na sebe, že, že, že tu věru má a tak dále. A tady ty valuace jsou prostě za mě jako takové. Oh, ošemetné, ale krásný příklad, myslím, že to jmenuje Zlá krev, to byla no, taková ta, taková ta, k, jak by, by tady covid vyřešila ze dne na den a, a, a viděli bychom všechno dopředu a tak dále. Ale a že, Holmes, no? a, Ano, ano. A o co udělí mimochodem, teďka nedávno, nedávno no. Ano, tak, tak to, je, to je, a zase, jak jsem viděl ten film, poslouchal jsem mi audioknížku a já sám jako přemýšlím, zdali prostě tomu věřila nebo ne a jak dlouho a do jaké doby. Mm. Třeba na začátku tomu opravdu reálně jako věřila a myslela si, že jako už jsou dva kroky blízko. Pochybuju, že na konci jako věřila, tam už jako ti nic jiného nezbývá ve finále, než jako fake it until you make it, když víš, že prostě make it nebude, no. No jasně, no. A ona si takhle jako by obhajovala, jo? že celý Silicon Valley je postavený na tom, že všichni to fakeujou. A že vlastně prodávají ten jako sen toho, jak to bude super, ale že ještě jako to super teďka není, že prodávají tu vizi, jenom že ona fakt jako reálně prováděla, no. Což asi není fake it till you make it, ale je to prostě spíš fake it, jenom. Ne, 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 <laughs> jo. ne jenom spíš, spíš jsem řešil tu původní vizi, víš, jo. že kdyby, jak se tady bavíme, že na prázdné uh, business modely se, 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 se realizuje, tak ono i to může se někdy povést a že tady třeba, jako ten, ten business model ve finále byl dobře vymýšlený, jenom nevím, co ten produkt, jo. Jako, jo, jo. Souhlasím tak ty děláš s něčím jako hmatatelným, že jo? Bo tu si můžeš vzít jako do ruky. A mně přijde, že vlastně v dnešní době tohle je jako občas důležitý právě vidět ten smysl v tom, že se na tu věc šáhneš. Tak Uh, přemýšlel jsem nad tím takhle, že chceš dělat něco, jako na co, co si můžeš šánout, co by chtěl nějaký řemeslo chtěl, nebo chtěl. něco. Já jsem mezi 15. a 17. rokem tak zkoušel tady ty, nevím, uh, měl, měl jsem i pár týdnů uh, nějaké magazíny, které ve finále fungovaly prostě jako přes Essence, abys prostě jako tam získal pár kliků a tak dále. Uh, tvořil jsem i Facebookové stránky a, a, a tak dále. A vlastně, kdyby. Uh, přišlo mi to přesně, nebo ne, nevím, i, i jsem byl v kontaktu se spoustu že jo, lidmi z multilevelu a tak dále, kde si, co si. A nic právě nebylo to, co by mi nějakou se naplňovalo. A Uh, ať už to bylo to, že jsem chtěl mít za prvé jakoby něco vlastního, mm. tak za druhé něco, co prostě přesně na co si může člověk sáhnout, uh, co nějak vypadá, co, co je právě i nějak kvalitní a co člověk nemůže rozporovat, protože prostě tady, tady ta bota je. Mm. Nemusí si ti líbit li, jako design, ale ta bota pořád existuje, když si ti nelíbí design. A vlastně nikdo ten produkt náš jako, nemůže zpochybnit, protože on prostě existuje. Já mm. jsem odpověděl, ale, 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 ale ano, chtěl, chtěl jsem jako, uh, dělat něco hmotného a, a a tak. Já a tak. Jak pro tebe je důležitý odkaz Bati vlastně jak vychází z nějakého myšlenek. Hmm. Protože já vím, že ho často takže vycházíš, no, ale jako no, jako no. jak moc to je jako reálně pro tebe důležitý. No, jo, jo, On už mi to málo kdo věří. <laughs> a, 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 já jsem opravdu jako prostě od 15 četl jako knížky prostě bati. Jo? tak tam to tak fakt bylo. A teď, teď jo, nevím, už já jsem začínal v, jako v 17 letech 30 tisíce, jo? takže jako a bez marketingového týmu. To bylo prostě jako, že, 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 že se jako něco bylo a chtěl jsem to udělat. Takže teďka už víš, jako někteří jako no, jenom marketingové vymyšlený příběh prostě a kde co si. Takže opravdu jsem já jako řekl bych milovník Bati, ať už Tomáše, tak je na Antonína, si myslím, že i tento posunul ku předu. Je to přece stejný obor, je to zlín, vyrůstal jsem na stejném místě. To, co mě nejvíc fascinuje, tak je to, že také začínal brzo a vlastně nebál se. Tehdy si myslím, že to bylo ještě mnohem náročnější. A on se nebál, pustil se do toho, byli tam ze začátku prostě krachy a on vytrval, jak jsme řešili na začátku. A to je mm to, co mě prostě na něm jako nejvíce fascinuje. A samozřejmě jako, nevím, baťovská forma řízení a tak dále mě fascinuje, ale mě, mě, hlavně to, co, nejvíce baví, tak je, že prostě jako ta jedna osoba pak v návaznosti jako Jan Antonín Baťa dokázali vybudovat z naší malé české zemičky to, co dokázali vybudovat, protože to je za mě toto neuvěřitelné. To byl zlatý věk, že pro Česko a Podnikání. Přesně tak, přesně tak. A ty hmm. plány, ty plány byly jako velké a, a Česká republika mo, mohla být ještě, ještě jako uh, větší, ať už je to v čemkoliv uh, než, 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 než nyní. A já třeba to beru, že opravdu jako v historii České republiky nebylo většího podnikatele a proto uh, se jim nechávám fascinovat a inspirovat do teďka. Ale já myslím, že ve Zlíně to furt, jako ten jeho odkaz je. Jo. Já když porovnám, že jezdím s přednáškama jako po celé České republice, tak vždycky mě fascinovalo, že ve Zlíně se nám podařilo kdysi vyprodat vždycky to velký kino, který teďka samozřejmě už nějaké jako že se tomu propadá střecha, tak už je zavřený, nebo možná hmm. už ho zrekonstruovali zase, ale jako pro mě vždycky ve Zlíně jednak přišlo daleko víc lidí, než v jiných městech a ta atmosféra tam byla úplně jako, že ty lidi chtěli se vzdělávat a já mám i pár kolegů ze Zlína, a přijde mi, že ten jako podnikatelský katolických duch tam furt přetrvává. Možná geneticky, možná jenom jako tím odkazem. Je, já si myslím, že tak je. Jako, já, já mám Zlín rád strašně moc. Mně se líbí prostě jako poměr nějakým způsobem města a přírody, nebo spíš přírody v městě. I z toho důvodu to mám rád. A já bydlím kousek od Zlína, jako 6 kilometrů, ale studoval jsem tam ať už základní školu, tak střední školu a tak dále. A mě Zlínáci baví. Jo? pořád jako, nechci to teďka jako, že zlíňát jsem někdo jiný, ale prostě jako by řekl, bych, řekl bych prostě, jako mám je rád a ať už je to tím, že jsem taky zlíňák, tak uh, uh, jsou tam prostě lidi, kteří jsou za mě jako inspirativní, zajímaví a, a i někteří, kteří třeba historicky nebo teďka pořád jako tvoří zajímavý odkaz i v rámci prostě jako světa a tak dále. Jak si děláš vůbec jako na Česko, Čechy teďka aktuálně z pohledu uh, světa a naší sebedůvěry. Máš, máš jakoby porovnání, nebo mm, to je možná blbá otázka, jo, ale uh, jako něco by odpověděl, nevím, jestli to to, co no, chceš. No, to <laughs> okay, okay, okay. <laughs> uh, tak já jsem byl na spou spoustu zajímavých místech, si myslím, a, ať už je to prostě jako, nevím, uh, když se podíváme jako na levo, tak Kanada když se byl na pravo, tak třeba Rusko nebo pak, že jo, cool, Asijské země, jako prostě Bali, Sri Lanka, uh, Filipíny a tady ty, byl jsem i ve finále, nevím, Maroko, uh, Zanzibar a, a tak dále. Teď jsem byl vlastně uh, v Ježíš, kde se to byl? Dominikánská republika, teď po, po, po čtyři týdny zpátky asi třeba a tak dále. Mně se tam všude líbí, jo? ale konec konců tak kdyby se mě zeptal, kde bych chtěl, jako kdyby se měl teďka rozhodnout, tak jako kde bych chtěl bydlet do konce života, tak tento moment bych opravdu jako reálně řekl Česká republika. Mm. Neříkám, že bych někdy třeba na rok, na dva nechtěl zkusit bydlet, já nevím, v Americe zkusit si prostě být v tom Silicon Valley mezi tady těma startupistama, nebo prostě na šest měsíců, na rok si odletět na Bali a zažít tam bestarostný život a užívat si a mít nohy nahoře a tak dále. Ale zatím v tento moment, a, tak opravdu Česká republika z hlediska prostě jako Uh, prostě zase jo, přírody, komplexnosti lidí, kamarádů, které tady mám, prostě věcí, které se tady dějou nebo naopak nedějou a tak dále, bezpečí, tak uh, to jsou prostě za mě jako stále jako impulzy k tomu, že Českou republiku mám rád a mám rád i Moravu obzvláště, mám rád prostě Zlín a mám rád jako tady tak jako všechno. A kdyby se mě ptal na něco jiného, tak se když tak dobře. Ale uh, proč jsem to začal? Protože my teďka uh, vlastně se scházíme v takové partě podnikatelů, je tam Martin Hausenblás, je tam Leon Jakimic z je tam Tomáš Vala -Zesika. A vlastně bavíme se o tom, jako vize Česká, vůbec to, co Česko odlišuje od jiných států. A v celé ty naší diskuzi je strašně zajímavý to, že vlastně nacházíme to, že v té minulosti bylo strašně moc věcí, na které můžeme být hrdí A jenom za těch posledních sto let se to trošku tak jako, jako vohlo. A je super každý dneska mladý podnikatel jako ty, který zase tomu trošku navrací ten uh, jako lesk třeba toho, že vlastně za první republiky jsme byli jeden z stop prostě uh, průmyslových jako, částí světa. Je, je. Já, já si myslím, že je to navázané na, na Evropu. Teď mm -hmm. jako já jsem, jsem ve finále rád, že jsme v Evropské unii, kde si to si, je tu bezpečně a tak dále, ale myslím si, že Evropa ztratila tu sílu. A to Pro si myslím, to že se jako mm. podepisuje částečně na nás, protože jsme prostě součástí jako toho všeho. A pak naopak, když to vezmeme teda, že globál jsem, jak kdyby řekl, že ve finále my, kde jsme z těch světa dílů, tak ztrácíme na síle oproti tomu, že když jsme byli my Evropa, která vlastně určovala směr světu. Teď je to v mých očích teda jako naopak, což mi samozřejmě mrzí. A my jsme, dejme tomu srdcem středem, jako tady toho, tohoto kontinentu. Ale pak na druhou stranu to beru, že každý celek začíná od jednotlivce a od jedince. Takže myslím si právě, že je to o pár lidí, kteří se nebojí prostě jako vystoupit a, a jít si za něčím a udělat třeba i tu díru do světa, ať už jsou to třeba zmiňovaní jako prušovi, kteří prostě pokud se nepletu mají jako ne monopol, ale jsou jedni z největších prostě výrobců jako a, a, 3D tiskáren, tak to jsou podle mě jako ať už lidi, protože reálně oni udělali tu stopu nebo inspirací i pro ostatní. A to se můžeme vrátit k tomu Baťovi, když se tady bavíme, že byl tu nějaký Baťa a i za sto let ve finále tady cítíme nějaký odkaz, ať už v rámci Zlína nebo v rámci prostě jako toho, že mnoho podnikatelů se na něho odkazuje, tak to si myslím, že zase kdyby a, to to je možná to, co nám jak kdyby chybí a to jsou třeba nějaké ty jak kdyby velké osobnosti, kteří dělají nejen díru tady v České republice, ale třeba i, i, i do světa. Hmm. Jo, teď, teď nám jeden zemřel, který, který nám o tom mohl povídat, ale moc nepovídal, jako myslím Petra Kellnera a věřím, že, že tady jako přijdou a že, že zase jako spoustu takových jak kdyby zase, zase jak kdyby to, to, to navrátí. Ale ne, ne, nevím, nevím právě třeba i jako v té Evropě o někom, kdo, kdo v mých očích by, by taky jakoby nestrácel ty, ty ty jedince. Ale máš nějaký podnikatelský vzory krom bati? Která, mám. Když, mám. Když už... mám. Z, těch, z těch minulého asi mám jako, nevím, tak Henry Ford, to ve finále mm -hmm. bylo inspirací. Mám teďka i, i... tady novou knížku u Fordovi. Jo, to to, to byl taky neskutečný a díval se hlavně na to všechno jako jinak, že jo tak. Aha. Já mám rád ty jeho citát, kdybych se byl zákazníku, co chtějí řekli by rychlejšího koně. A tak začal dělat auta. No Kromě teda, pa, pa, pak jako z těch teda zesnulých, tak bez pochyby je to i Steve Jobs, který mm. samozřejmě inspirací skoro každému aby To mě se zase líbí. Filmy jsem viděl několikrát knížek, od něho jsem přečetl několikrát, ať už teď jsem třeba poslední, kterou četl, tak byla očima jeho té vlastně bývalé přítelkyně, s kterou má Lisu vlastně. Což je, což je mega zajímavý pohled, kdy ona vlastně byla. Stojí to za to, číst. A, Některé části, jo. když jako vlastně tam popisovala hodně ze svého života a jak to měli oni doma a tak dále, tak jsem to jako prolít nějakým rychločtením, ale z hlediska jak kdyby uh, toho, jak ona vlastně se podívala podí, na něho, mm -hmm. protože ona na jednu stranu to byla uh, knížka plán hejtů na Steve'a Jobse vlastně. No, a to právě, je takový jo, jako a to... druhý. Jasně. A i to se mi líbilo, protože ona mm -hmm. vždycky jako řekla uh, nějakým způsobem uh, odpustila jsem mu to, protože jsem chápala, že mě nechápe, i přesto jsem věděla, že je inteligentnější než já. Jakoby, jakoby okay. tak, tak jako různé pohledy vlastně jako na toho, jako, kde on měl brutálně přidáno, ale kde on měl zase ubráno, jak kdyby, protože tam, tam je to krásně jako vykreslované, ať už jako z hlediska empatie, kterou vlastně on z velké části měl, ale schválně jako zapomněl. Jo? Jakoby, jako on, on jo. Ta, tam je třeba, kdy on, ona vlastně jako na konci knížku mu trošku odpouští a, a že si pamatuje na moment, kdy začal podnikat a vlastně říkal, že se bojí, že ztratí lidskou Hmm. Nebo že se obává, že ztratí lidskost. A on s tím počítal, že ho ztratí. A on ve finále si proto šel, kdyby. Že to byla jako osobnost, která se oddala tomu svému cíli natolik, že už pak jenom řešil, jak toho vlastně dosáhnout, nehledě jako na to. Takže třeba Steve Jobs, jsem to trošku prtál. A, ze současných Richard Branson, to je za mě jako Virgin Galactic, nebo prostě Airlines a tak dále, to je za mě osoba, která zvládla. Uh, podnikatelský život i jako člověk. A to z hlediska prostě toho, že nevím, on má spoustu těch jako knížek, že jo, ztráta panenství, jako, jako, virginity a tak dále. A já jsem četl možná jako všechny ty jeho teda, které sepsal on, sleduju ho i třeba na LinkedInu, kde on tam dává pořád videjka, kde se snaží dát odkaz jako nám, protože prostě to bere, že tady má posledních 20 let a tak dále. A ten se mi líbí, teda, protože zvládl žít život, on se přestěhoval na ostrůvek se svou rodinou, věnuje se rodině, zvládá si užívat život, nebojí se prostě vycházet ze své komfortní zóny. On několik reklamních kampaní bylo o tom, že prostě jako skočil z letadla, kdy to málem nepřežil a tak dále. To neříkám, že je to ten pozitivní příklad, ale že i ve vysokém věku prostě si umí užívat ten život a do toho úspěšně podnikat. Nehledě teda, že spadly teď akcie na 8,5, ale, uh, ale to, je, to, je, to je jedno, prostě jako tady toto. A pak ještě, kdybych měl někoho říct, tak určitě. Uh, Uh, za mě jako Jeff Bezos. Uh, no, to, co to, to jsem se chtěl zeptat, jako jestli ten pro tebe byl inspirativní. V čem? Uh, zase o tom jako life balance. Ne, ne, neříkám, že, že nehodnotím ho jako člověka a tak dále, mm -hmm. ale uh, z toho, co říká nebo to, to co zaznamená, no ať už v knihách nebo kdekoliv jinde, tak věnuje se i spánku, věnuje se i rodině, teda teď, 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 teď rozvod a tak dále, ale toto to prostě uh, jsou i z jiných důvodů, než že se věnuješ rodině. A taky mám pocit, že to má nastavené, kdyby dobře. Z Manažerského, tak on je opravdu, jak kdyby ten, který pořád má čas, i přesto, že tady jako vlastní, ne nejhodnotnější, ale z hlediska podílu, vlastně, že se teďka s maskem předhání a zvládá pořád být ten, který vlastně udává tomu ten směr a věnuje se částečně naplňování kdyby vize a hlavně v mých očích myslí neomezeně, že, že prostě. Jo, začala knížkama, ale to byl step one prostě na začátku jako Amazonu. Rozšířil další na základě dat a rozšířil to až do toho, co to je teďka. Jo. Neříkám, že z toho nemám obavy a neříkám z toho, že se mi nelíbí, že tady možná vznikne do budoucna jako monopolní jako postavení uh, takového kolosu, ale to, co já jako na něm obdivuju, že, že byl jak ten batě, že prostě jako to nebylo, hele, tak teďka prostě prodávám celé České republice a tím končím, ale prostě jde dál a dál a dál. A pak uh, jako sam, četl jsem a, a, a e, e, s maskem a s tím, co je s ním spojené, a už z hlediska krypta a to, asi, jak se hraje s trhem a z hlediska jako akcí Tesly, které vlastně jako nejdou mých očích vypočítat, kolik vlastně jako mají hodnotu a tak dále, tak z toho mám trošku obavy, ale i masky určitě jako pro mě, pro mě jak kdyby inspirací. Toto jsou ty věci, které jsou jako moc na vodě a které mi vlastně jako tam nedávají to, abych ho plně miloval. A tak knižka mě nebavila třeba ta hlavní no. o něm, protože je z poloviny technická a, a, vlastně jako mě zase tak moc moc třeba nebavila. Ale baví mě s ním třeba rozhovory. No jako na YouTube, že to si dávám prostě skoro jednou týdně. No, to je, takže ono asi na, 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 každém se dá najít něco pozitivního a něco negativního, když jsou takhle významný významní lidé, přesně ten Jobs s něčem byl geniální a něčem byl úplný magor a to se asi dá vstáhnout i na Bezose a, a Maska a všechno. A možná dostatí. i na toho Baťu, že jo? I možná to, na toho i, Baťu. I tomu to bylo zazdíváno. Jo. A když se teďka v té druhé části bych se chtěl bavit víc o tobě, tak jaká je aktuálně nějaká tvoje vize teda? A, a myslíš životní, nebo? Myslí, no, myslíš tak v, v, no tak vůbec, tak osobní, i, i pracovní v, můžeš vůbec. Když začnu té osobní, tak bych chtěl teda jako... A prožít šťastný život a víc v klidu než v současné době. Takže mám teďka výchozí bod, který není moc klidný pro mě. Hmm. Zatím se mi to nedaří, i proto to obdivuju na tom Richardovi, že to zvládl, zvládl podnikat a tak dále, i, i na ostatních. A, takže za mě je to nějaký jako klidnější, šťastný život. Je a, a ne... hezky, že říkáš klidnější, já jsem hmm. se k tomu dopracoval hmm. asi deset let po tobě, že klid teďka bude jako jedno z největších hodnot. A tak jsem to tak neměl, super, že to říkáš. No? Dě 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 Děkuji, teda Otázka jestli se mi to podaří naplnit. Hmm. A pak určitě je to rodina. Já, já děti, ještě teda v mých očích nemám věk, kdybych měl mít děti, takže i na ty se těším a, a, a pak jako na ten budoucí rodinný život. To je z hlediska teda toho osobního a ať už z hlediska toho osobního života, nebo toho podnikatelského, a to je vlastně ta hlavní věc, která mě posouvá, a to je posun. Mm -hmm. Já se chci neustále posouvat, já nechci jak kdyby stagnovat. Jo, když prostě, nevím, v atletice snažíš se pořád běhat rychleji v tom podnikání, snažíš se to neustále rozšiřovat. Já nemám bod, jakoby tady je konec, a nevím, prodávám firmu, já ji nemám v plánu nikdy prodat, tak kdyby celou, mm -hmm. když se bavíme téměř o všech o mých firmách, ale především o tom mojem děťátku jako prvním a to byly ty vasky, a nemám teda finální stav, jako hele, tady toto když naplním, tak OK, nohy nahoru a pak teda uvidím, co budu dělat. Je to celoživotní posun, ať už je to v rámci vzdělávání, v rámci nějakého sportu, že prostě nechci nikdy jako být ten, který prostě přestal sportovat, pak s tou vědomí až po deseti letech a pak vlastně jako se celý život zbytek bude snažit vrátit jako na ten sport. Ať už z hlediska osobnostního, jako mé osobnosti, charakteru, ať už z hlediska třeba těch vztahů, ať už rodinných, jako, nebo kamarádských a tak dále a především to, co mi teďka jako bere nejvíce času z celého dne, více než spánku, tak je právě kdyby to podnikání. Takže být lepším podnikatelem, lépe se rozhodovat, racionálněji a tak dále. No a kdybych to měl vzít konkrétněji, kam vlastně se třeba chceme posunout, tak já si myslím, že jako basky mají potenciál být jakoby 10x minimálně a kdyby se mě zeptali, jestli věřím, že by mohly být třeba i 100x jednoho roku. Myslíš ohledně velikosti? Ohledně velikosti, velikosti ať už jako z hlediska výrobních kapacit, z hlediska revenue, z hlediska zákazníků. Kolik let děláte bot ročně? A loni jsme vyrobili okolo produktů, máme no. 150 tisíc vyrobených Zase minulý 10x je uh, a milion, milion. 500. Jo, ano, ano, ano přesně tak. no. Tak, tak, takže, takže tak. To je pohoda, ne? zatím nevím, kde to vyrobíme, teda, protože v České republice není tolik kapacit rozhodně, aby jsme toto vyráběli. Ale právě, jo, je, to, je to něco, kam věřím, že se jednoho dne můžeme dostat a taky vím, že tu neuděláme ničím jiným, než že se budeme posouvat jako postupně. A tím, že ve finále, kdyby tam není to, že bych si řekl, hele, jak by robíme milion bod, tak skončíme prostě. Je to o tom, že prostě se chceme neustále jak kdyby rozšiřovat. Takže i v tom podnikání je ve finále ten posun. Ale není tam ten jako finální vlastně jako, co bych měl, kam až bych to měl posunout, než prostě odejdu z tohoto světa a tak dále. Je to prostě o tom, že než, do, do té doby, než odejdu, tak bych chtěl, aby prostě se to posouvalo. Jaký máš vztah k penězům? Teda ty už to trošku naznačovalo, ale byly pro tebe peníze ten důvod jako začít podnikat? Ne, ne. Uh, pro mě to byla svoboda. Uh, a to uh, i přesto, že teď bych ti řekl, že té svobody zase tak moc nemám v rámci závazků, uh, uh, ať, ať už jako li, lidí, <laughs> kteří uh, v tom se mnou jsou a s odpovědností. Ale bylo to o tom, že trošku jsem měl problém možná i s autoritami, jako od poměrně jako brzkého jako dětství, ať už to, že naši to se mnou neměli moc jednoduché. Mamka vždycky říkala, on naslouchá, ale neposlouchá. tak to tak bylo i ve škole, když se mi něco nelíbilo, tak jsem to prostě řekl. A proto jsem se ani nedovedl vlastně představit pro mě lepší zaměstnání, než ve finále stát se podnikatelem a zaměstnávat sám sebe. Takže ta svoboda vlastně jako dělat si, co chci, jak chci, a i vlastně ta možnost neomezeného růstu, protože ten růst je závislý jenom na mě, ať už z hlediska pracovního, tak z hlediska osobního, tak bylo vlastně to, co mě motivovalo k tomu. A samozřejmě i nějaké jako zvýšení možnosti já to beru, že vlastně jako posouvám z hlediska, nevím, když si to představíme, prostě když lezeš nahoru, zase metafora, Uh, tak z začátku, nevím, když jsi v tom prvním táboře na, na Monteverestu, tak to je blbý příklad, prostě, nevím, představ si horu a lezeš, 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 s má vidíš někam, s má vidíš ještě dál, s má vidíš ještě dál a s má vidíš ještě dál. A to já beru jako ty možnosti, které se ti vlastně jako, na, jako nabízí. A, a tady prostě to podnikání v mých očích je uh, závislé jenom na tobě, ale určitým způsobem neomezené. Chtěl jsi snad někdy vyprdnout? Měl jsi nějakou krizi takovou? Mm, jak jsem popisoval ten stav, kdyby na začátku s tou cukrovtukou, tak tak to bylo, ale jinak Mám dny, kdy si říkám, že bych se rád jako na ten den nebo na ten meeting nebo prostě jako na ten celý týden, který mě čeká, vyprdl, ale nikdy nemám, jako že bych se vyprdl na ten celek. To tak nikdy jsem neměl a já opravdu jsem si už v mládí, jako opravdu od patnácti jsem měl jasno, že podnikání je pro mě jak kdyby cesta. A pokud bych přemýšlel nad tím, že se nad tím vyprdnu, tak bych přemýšlel nad tím, jak nahradit mě, aby se to stále mohlo posouvat beze mě, ale pořád se mnou ve firmě. Takže kdyby pokud, tak spíš jako tady jdou ty myšlenky, pokud mám tady ty, jako ty ho prostě už nemůžu být na této pozici nebo zodpovídat za to a tak dále, tak jenom řeším jako delegaci a, a, nahrazení mě. Ale že bych jako řekl, hele, končíme, prostě stačilo, už mi to nebaví, tak to nikdy nastalo. Máš nějaký speciální návyky, jako který ano, aplikuješ každý den, který ti v tom pomáhají jako zvládnout jo, růst, ale... zvládnout řídit hmm. tolik firem? Hmm. Abych se nezblázil. Ne. Ne. Uh, určitě sport uh, je za mě jako to, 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 krásné, prostě co ti jako, uh, vyplavuje to, co chceš, aby se ti vyplavovalo, aby ta hlava občas přemýšlela zase jinak nebo se resetovala. Takže sport uh, tam občas zajdu jako do posky, ale spíš, a běháš spíš jo, jo, spíš běh. Takže já mám třeba na letošní rok, mám, že bych chtěl naběhat tisíc kilometrů, takže prostě mm -hmm. za leden mám, nevím, 90, jo, tak jsem chtěl stovku, abych měl náskok, nesládl jsem to a tak dále. A takže dávám si vždycky, kdyby tady i, i v tom, to, to si dávám jakoby cíle v, mm -hmm. tvých, kni v tvých slovech cílový feťák, a, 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 ale, ale je to je to, je to souča součástí mé cesty, ale cílového feťáka si pak dám ve finále jako do kolony, kdy si očkrkávám, jak to jde, ne, nebo, nebo nejde a tak dále. A já jinak fungovat moc neumím. Jo? Jako, opravdu já si jako a musím dát vlastně, jak kdyby, ať už jako je to na krátký horizont nebo na delší horizont, minimálně nějak jako kam bych se chtěl posunout, abych jako věděl kam jít. A pak si k tomu se tak jak jsem mluvil na začátek, ten tréninkový plán. abych to jsem říct, že tím to vlastně začínalo, že takhle fungují vrcholoví sportovci, že? tak to máš jako furt to, naučený je, je, z toho vrcholového sportu. Že? Je to tak. Je, je, hmm? je to tak. A pak já nevím, třeba já tomu schválně vždycky říkám ještě deníček, ať ať je to takové jako více rozporuplnější, tak já opravdu si píšu od nějakých 14 let deníček, takže ať už je to to, že se můžu vracet k sobě dříve, abych třeba, nevím, se nezbáznil, nebo něco se ve mně nezměnilo, protože já jsem se měl rád ve 14 mm -hmm. letech, tak ať se mám rád i prostě ve 24. A, takže píšu si ve finále na jako každodenní bázi, opravdu jako dení, kde a, si ve finále jako řeším ty, ať už svoje otázky, nebo já si zapisuji, co se dělo, protože já mám ne nejlepší paměť a, a vždycky mě vlastně stresovalo v tom uh, občasných, hodně rychlých vlastně, jak kdyby, nevím, životních částech, kdy prostě, nevím, když máš denně 8 meetingů, tak prostě je pravděpodobné, že na jeden kdyby zapomeneš. Jo. A pak, pak je to i třeba o, ve finále dovolených, jo, že prostě jsi na osmi dovolených, pak prostě na ti vypadne. A pak už se ani nespomeneš za 10 let, vlastně, že z ní byl a ani se nespomeneš, co jsi tam dělal. Ale já mám tu možnost se vrátit do deníčku a vlastně vrátit se i do těch mojich kdyby pocitů. A vlastně mě tím si vlastně jako dělám takové to, že mi nevadí, že ten čas plyne, protože jsem si ho uchoval. Jo. Proto mám rády fotky a tak dále. A kdesi, co Takže deníky možná z takových. A nevím, ve vypadějších obdobích, tak se vždycky vracím takovým těm teďka mega cool trendy věcem, které jsme dělali už tehdy jako sportovci před, před šest, šesti, lety, tak je prostě ať už forma určité meditace nebo studená voda, ať už je to jako jenom studená sprcha nebo cokoliv jiného, tak toto jsou věci, které tak jako vždycky nárazově si na ně vzpomenu a řeknu, ale pojďme, pojďme, zase si prostě jako pořádně zadýchat a tak, ale, ale není to tak, že by se mi podařilo ten návyk dát do mého života ta vložená uh, jako bázi. Tak jak ten svůj příběh popisuješ, tak jakoby na začátku na sebe byl docela dost tvrdý, pak ti ta cukrovka trošku uh, přeskládala ty hodnoty, teďka říká, že tvůj tvoje hodnota je i ten klid, tak uh, jak se ti aktuálně teďka daří vlastně tohle všechno uh, jako skloubit tak, abys opravdu byl na konci dne spokojený? Nedaří. Ne, nedaří. Jakože já vždycky, když se mě někdo ptá, jak to všechno zvládáš, tak já vždycky řeknu, nezvládám. Okay. Jo, to, je, to je moje odpověď. Jakože teď, teď jako že jo, jsem, jsem prostě součástí pěti subjektů. Neexistuje týden, kdyby na nějakém se nestal nějaký fuck up, prostě, který musím řešit a tak dále. Takže já jsem se na to adaptoval, zvykl jsem si na to a samozřejmě někdy mě něco rozhodí víc a ten spánek mám méně klidnější a někdy naopak mě třeba potěší něco tak moc, že si to užívám ještě, jak kdyby, další týden. Takže snažím se v tom, kdyby, balancovat a snažím se, ať už skrze návyky nebo přátelé nebo prostě sport, uh, uh, být více ready na cokoliv, když okay. to <laughs> no, tak řeknu. No, takže myslím si, že ať se děje, co se děje, tak. Tím to neskazíš. že? Ano, ano. Máš nějakého třeba kouče nebo terapeuta, nebo máš někoho, s kým to řešíš jako nějaký pravidelný bázi, nebo a... nějaký mentora svého? Já jsem nikdy mentora neměl, což mě jakoby, uh, mrzí, ale nikdy jsem nenašel vyrožně, koho bych jako chtěl, a, a abych jako si protošel, ale byl jsem třeba na se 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 sezení, uh, málo kdy to... <laughs> Uh, přišlo, no, přišlo mi, že, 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 že dohromady jsme se uh, spíš jak kdyby, tím jak jsme se bavili o tom a tak dále, tak takže to nebylo jako, že prostě jako, to bylo takto, ale spíš jako takto, že, že trošku jako uh, ten pak mentor byl v finále jako, prvnil, z, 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 z nějakých věcí <laughs> nerozhozen, ne, ne ale spíš já, já moje hlava tak jako řeší a rů, různé věci, ať už prostě jako nevím hmm. jako, o, já, já vždycky musím řešit něco v mojí hlavě, takže když nemám ten problém, tak ve finále pak řeším smysl života a, a t, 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 ten... Vyhráváš, a... to je moje poslední série otázek jo, tak, tak, jo, tak dobře, tak jo. Co, co podle tebe, když nad tím takhle občas přemýšlíš, tak je smysl života teda? Já jsem, já jsem přemýšlel jsem nad tím mockrát už opravdu jako nevím, v šesti letech, kdy jsem plakal a ptal jsem maminky, co bude, až tady nebude jo, a pak samozřejmě s tím ta druhotná otázka, co bude, až tady nebudu já tak jsem nad tím přemýšlel často. Já, já to beru v několika jakoby, v nějakých jako, těch, tě, tě, jako, směrech. Ten prvotní za mě je nějaká jako biologická teorie jako taková a tam prostě mi stačí to, že jsme tady v rámci nějaké evoluce, protože věřím v evoluci a že jsme teďka tady a ten, ta naše hlavní jako Priorita je ve finále pořád ta sama, kterou měli prostě ti lidi lidopové před prostě nevím, má tisíce lety, tři tisíce, tisíce ještě dřív, ale ti prostě pořád že se to nezměnilo. a ve finále to jenom jako přežít, rozmnožit se. To je vlastně jako za mě ta naše jako primátní, primární když vlastně když smysl se, života. Když se vzadí z genofonu, tak to asi nemělo moc přesně, smysl. Tak, přesně, přesně tak, přesně no. tak. Takže to je jak kdyby za mě, jak kdyby... Uh, ta, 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 jedna. Takže to, to, chci, chci přežít a, a, a chci, chci, se rozmnožit. Jo. A i jo, z hlediska biologie, tak máme v sobě jako v DNA vlastně zapsáno, že jednou za život by se to aspoň každému z nás jako mělo projevit, aby, aby, se to stalo, aby jsme měli tu chuť se vlastně rozmnožit. No a pak, když jsem pátral jako nad tím smyslem života, teda takovým, jaký vlastně jako je, když to oděláme od té biologie, tak ten, do mě vylečil z toho přemýšlení nad tím, tak byl Seneca, když jsem si přečetl jeho citát, kdy budu citovat, je zhola zbytečné se ptát, jaký život smysl má, má takový, jaký mu ho dáme. Mm. A to je vlastně, kdyby to, kdy prostě, jako jsem si řekl, OK, tak nehledej smysl prostě u ostatních, jako ani u těch filozofů, protože i ty jsem si četl a tak dále, a spoustu teorií, ale ve finále žádná ti jako neřekne. Křesťanství je krásné. Já jako by nejsem... Vyloženě jakoby bez víry, ale nejsem ten, který bych chodil každou neděli do toho a jsem pokřtěn a, a nevím, možná pokřtím i mé dítě. Jo? Kdyby, ne, ne, nevím tomu. Ale nejsem kdyby a ten, který by se prostě to a tak dále. Ale ta myšlenka toho, že prostě jako, hele, jako ve finále tady teď skoro trpíme a pak se budeme mít v ráji dobře, tak je vlastně nádherná. Jo? Jenom prostě můj mozek to nedokáže přijmout i když by rád. A, jakoby, hmm. a nebo opak že jo? <laughs> pak budeš trpět v tom pekle. <laughs> jo, jo. Ja, to no. tak je, to. to, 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 to ja. Mám čisté svědomí. <laughs> Takže kdyby, kdyby, tak bych se těšil do ráje. Takže ve finále to, to je to, co vlastně jako se mi uchovalo v paměti a to je ten Seneca. A proto jsem si jakoby ten svůj smysl života vlastně kdyby vytvořil a to kdybych měla kdyby nějakým způsobem generál, nebo prostě říct všeobecně, obecně, tak je to právě ten posun. posun prostě ideálně v každé části mého života, abych se jako, nevím, mozek, duše, i tělo rozvíjel co, hmm. co co nejvíce ať prostě jako odejdu uh, z tohoto světa co nejvíc posunutý. A pak tam mám vždycky, jak kdyby, že ideálně i, i být jako hodný. To si myslím, že kdybychom měli každý jako smysl života, tak bychom se tady měli krásně. Hmm. Takže takový to, co měli i zakladatelé Google, to don't be evil, jako ve významu jako být hodný jako na druhý, nebo jak se to definuješ ty? Uh na druhým, ke druhým, k sobě, ke společnosti, k přírodě, ke všemu. Jo, každý, každý to být hodný máme nastavené nějak jinak, pro někoho je prostě, no nebudeme říkat příklady, ale prostě každý má tu laťku nějak nastavenou, ale teď to neřeším pro ostatní, ale pro sebe, abych prostě, já právě ti tady mohl s čistým svědomím říct, že mám v plánu nahoru. <laughs> jo, tak to si myslím, že jako, my jsme to tady řešili xkrát v rozhovorech, jako koncept nějakého posledního soudu, tak je to přesně to, že člověk možná těsně před tou smrtí si řekne, hele, jako dobrý, byl jsem, mám čistý svědomí. To si myslím, že je fajn a doufám, že to vydrží. Hmm. <laughs> že vlastně a co víc, než takhle se na sebe dívat. Snažím se o to. <laughs> tak jo. Já ti se ti daří v podnikání, v životě, ve všem a určitě tě zase počas někdy pozvu a pozdravuj ve Zlíně. Díky moc. Díky moc, fajn to bylo, díky.